Ahoj, tady Ili a hrajeme Škín 2. V minulé epizodě jsme vstoupili do dvou motorových místností a pohonových místností a v této epizodě se vydáme zničit první ze středisek, která ohrožují zemi. To se mi hodně líbí. Původně jsem plánoval tady tuhletu hru hrát v podstatě naprosto nepřipraven a byl jsem hodně ohromen tou grafikou, když jsem to nakonec spustil i vlastně ani jak jsem původně neměl v plánu, a to z toho důvodu, abych mohl ověřit, že ta hudba je v pohodě, no. Takže já jsem procházel už tady tyhle ty úrovně, ne teda všechny, to není docela dobrý, ne všechny, ale to máš. Dobrý. Levituje. Ne všechny, ale kdybych to hrál poprvé, tak bych určitě jevil mnohem lepší reakce. Zraní mě tohleto? Nezraní. Zraní. OK. Asi bude lepší se to načíst. Naštěstí se to dá velmi jednoduše zničit, no to je všechno. Nemůže se stát, že bych tady omylem Londýn. Nemůže se stát, že bych tady omylem to přepnul nějakou páčku, protože tady ty páčky nejsou. A normálně ve dvojce se to i dalo spustit. Taky pocit, že tady už je možná všechno v této úrovni. Tady jsou hodně krátké úrovně, ale i tak se ještě podívám, co je tady nahoře. Nebo se o to aspoň pokusím. Jo, tady není nic. To je první dobrá zpráva. A tady něco určitě nahoře bude. Jo, tak tady bude zábava. Tak. Dobrý. To se určitě vyplatilo. Já jsem to možná mohl udělat jako první věc tady v této úrovni. Bohužel teda nevím, jaký je přesně stav této modifikace. Jestli teda někdy bude dokončená nebo ne. Ale vsadil bych se, že se možná o její dokončení pokusí i jiní lidé. I když ono toho zase tolik nechybí. Když se na to člověk podívá, je tady spousta věcí už hotová. Tak se dostanu tam dolů. A snad to se asi vykašlo, co? Já jsem zapomněl, že tam něco zajímavého. Je tam něco zajímavého, bodíky tam jsou. Já zase budu muset přeskočit tady tohleto. Spadnu tady takhle dolů. Tak. Jo, toto se tady děje, no. Je vidět, podle čeho byl udělán tady tento nepřítel. A bohužel je tohleto jediná chyba. Je takhle, je to jediná chyba v této hře, na kterou jsem zatím našel. Ano, kterou jsem zatím našel při zběžném testování. Naštěstí nějak moc neomezuje hraní, ale je vidět, že to prostě ještě není finální. Tady tohleto všechno. No, tady se v podstatě zdržuju zbytečně, jenom kvůli těm bodům, co tady jsou. Ale dobrý. S tímhletím už můžu jít zpátky. No, já to už jsem předtím, ale kudy se jde zpátky? Kudy se jde zpátky? Já tady, dobrý. Teď zase nějak, jo, teď zase nahoru. Dobrý, musím se počkat. A zase to všechno proběhnout. A no, tady to vlastně nejde. Jo. No, poprvé jsem se o něj zabil. To je ještě docela dobrý. Bohužel nevýhoda je v tom, že se nemůžu podívat úplně dolů, takže jo. Tak je to lepší.
jak tady vysí na té stěně. Tak jo, pokračujeme dál. A to zase ani není asi tak dlouhá hra. Tady tohleto, no. Tak jo. Dobrý, no. S tímto jsem hotov a ještě se můžu vydat. Tady je asi další místo, ale... No tak jo, když už jsem tady. Podíváme se na Káhiru. Když si můžu uložit. Ano, do dolaru si to uložím. Tak, to je zase hezký efekt toho skla. Co mi vždycky líbí, že někde použij to. To máš. Je vidět i podle čeho je dělán tady tenhle ten robůtek. Nepamatuju si, jak se jmenuje, ale to prostě ten velký červený CF5C. A dobrý. O, páčka. To je taky hezký, no. Tyhle ty páčky jsou dělaný podle něčeho jako... V podstatě podle těch páček, co jsou ve dvojice na stěně, z boku. Tím, co tady je to takhle jako součást pozadí. To je hezký, ty šestiúhelníky. Tak, výborně, teď už můžu se vydat tudy. To jsem až moc jsem machroval. Ano. tady se to radši vložím. Dobrý. Dobrý, ale můžu to vzít ještě tudy. Tak. A tam už chodit nebudu. Vím, co tam je. To mi stačí, tohle. Možná bych mohl... A, dobrý. Tak, jo. Tak, dobrý. Káhira je v bezpečí. Jo, toto všechno jsou v podstatě střílny, co jsou zaměřené na nějaká pozemská města a může buď to spustit, anebo zničit. A druhou jsem si říkám, proč teda je nespustili rovnou. Když se nad tím tak zamyslím, proč vlastně ta vertikonská loď je prostě tady na oběžné dráze a nic nedělá. A čeká na Kína, aby vpadl dovnitř a udělal pořádek. Těžko říct. A vzhledem k tomu, že to je smysl dvojky, tak bych ho nemusel zpochybňovat. Jestli bude něco zajímavého, hele. Hop. A. Kašlu na to. No, to je hezký. To pozadí takhle. Nevím, co přesně to má symbolizovat, ale je to pěkné. To bylo pěkně, jak to udělal takový zvuk, když jsem se přepnul do menu. To je spíš jenom způsobeno tím, že tam ještě jsou nějaké nástroje, co hrajou. Samozřejmě, když se to přepne do menu, tak to všechno umlkne a některé nástroje hrajou ještě trochu dál. Jak Lego tady tohleto. O, jak. Dobrý. Špatný. No, to je... Ach jo. Tak znova. Dobrý, tady jsem bezpečí. To je právě ten problém, no, že se to takhle... Že tam takhle bugne a... Lepší je se jich zbavit rovnou. Oni normálně umí jít po stěnách, no. To bylo asi až trochu moc, co chtít po 5C, no. Když by to bylo hezký, no. Kdyby to šlo. Tak ano, máme to za sebou.
Tak jo. No dobrý, a zase to můžeme nechat na další epizodu. Takže děkuji za pozornost a příště na shledanou.